Takže dobrý den, já zdravím u dnešního videa. Je to druhý díl, no ne druhý díl, druhé video tohoto kanálu. Minulý video mělo u vás, teda aspoň doufám, docela úspěch. Má už teďka 10 zhlédnutí a to je venku den, což je za mě v pohodě. Přibyli mi teda 2 noví odběratele, ty jako kdo to vidí a jsou, já nevím kdo to bylo, já nevidím účty odběratelů. Tak vám strašně děkuju. Doufám, že si teda tohle video užijete, jako to předtím. A v dnešním videu se podíváme ohledně maskování, jo? Chtěl jsem vám to ukázat jako nějak, že jsem doufal, že tady nebude to, ale jak si budem, co jako počasí mi docela pokazilo jako plány, no. Je sníh, což znamená bílo. A já, jelikož mám jakoby zelenýho toho, nevím, jestli byl vidět, a to je jedno, zelenýho hejkala, tak by jako, to bylo sorry, neumím mluvit, tak by to bylo docela vidět, ale hele, to nevadí vůbec. Máme tu takovýhle trávy. To je hlavní pro mě, jo, tamhle taky hromada tráv. Já jsem si na své zeleně maskáče, jo. Mám nějakou šedou bundu, jelikož nemám doma maskáčovou bundu zatím, jo. Já budu muset dokoupit. No, ale jako hele, jak mám tuhle bombovou brašnu, která nevím jak je stará. Celkově je tady mega pěkný, jo, co si budem. A hele, ohledně teda té zprávy, jak jsem vám dával minulý video, ohledně toho výšlapu. Video z toho bude určitě teda. A bohužel, ale bude o den díl. Nebude 31.12. z toho taky bude video, tam budu mít jako takovou, ne budu mít. Tam máme vždycky každý rok, ne každý rok, prostě máme sem tam jednou za rok se většinou sejdeme nějaký lidi ze vsi, sejdeme se v lomu, jo, máme v les takový lom, jo, vápencovej, nevím, a my tam vždycky jako opěkáme bušty, brambory tam dáváme do popela, to taky určitě bude video, taky tam budu chodit v lese, jo, celkově tady je voda, ty vole, no, a tam vlastně nic není, no to je jedno, ale takže ten výšlap bude 1.12. teda. A ohledně toho výšlapu, tak video vyjde někdy ke večeru asi, nevím, když se vezmu, že budeme vycházet okolo 9. Jdeme nahoru, tak hoďku, pak ještě pravděpodobně pojedu k dědovi, no, tak nevím, no. Takže tak okolo večera vyjde určitě. Možná za ten den jako natočím 2 videa, to nevím, to podle toho, jak to budu stíhat. Ale dneska určitě video ještě bude. Jako tohle, jo. Jo, a ještě jsem zapomněl zmínit tohle. Budu rád, když dáte podporu i mému kamarádovi, který mě vlastně na natáčení přivedl, začal s tím dřív než já. Pomohl mi, dal mi nějaký tipy, s čím začít, jo. A jeho kanál se teda jmenuje Delta Force, ne, sorry, Bohemia Force. Budu rád, když mu tam taky dáte nějakou podporu, jo. Budu za to velmi rád. A taky budu rád, když mě budete sledovat na Instagramu. Jmenuju se tam. To vám připnu do komentářů, protože to si nepamatuju. A to nevadí, hele, to uvidíte. Budu rád, když mě tam začnete sledovat teda, jo. Můj cíl na Instagramu je 100 sledujících. A máme nějaká... Tak, pustíme se do hlavního cíle tohoto videa. Pro dnešek jsem si připravil maskování teda. Doufal jsem, že mi počasí bude přát trochu víc, ale jelikož sněžilo, bohužel, tak to úplně nepůjde vidět dobře, no ale to nevadí, hele. Tráva je tu furt, celkem vysoká, takže to snad půjde, no, hele.
Tak. Já jsem si pro dnešek připravil hejkala. Jo? Když se půjdu podívat, když se tadyhle půjdu podívat jako tomuhle, jak jsme tady k tomuhle, jo, tady je voda a jinak, tady mě sere ten sníh. Ne, děkuju. Tak, menší vsuvka. Ono by stačilo, dobrý, ale já vám to ukážu. A když si teď, tak za chvíli se uvidíme, já se navlaču do toho obleku a jsem hnedka zpátky. Tak, už jsem zpátky. Mám na sobě hejkala. Trvalo mi 10 minut, se obleču. Bylo to celkem trpení. Dám kapucu. Tady to je když tak poncho, není takový ten oblek, můžete znát z her. Jako si to navlačete, jo. Poncho, že prostě tady to máte jakoby takový ty pláštěnky, jo. A většinou tady ty poncha se používají tak, jakoby zalezete si někam do trávy, jo. Třeba tady ty travičky zelený. No, spíše diví. Tak. Teď sem jako kleknete. Jo, teďka vlastně jako číháte, jo, máte na sobě tu kapucu tady tu divnou, jo. Ještě máte takovou zbraň nějakou, jo. A čekáte. Jo, máte to i přes záda, máte schovaný ruce. Ještě nedržíte mobil jako já. Jo, takhle, jste schovaný za trávou. Jako, je to za mě, já jsem si to teda jako hodně přál tuhle věc. Jo, jako, tadyhle všeho máte jako takovou trávu, jo. Jo, tak já se nezvednu. Tyve, ono začíná sněžit. To mě poser, no to je jedno. Tak celkově tu věc jsem si fakt přál hodně. Asi před 5 lety jsem si ji přál. Jo, jako, vypadá za mě dobře. Jo, má to prostě skoro po celém těle, zrovna já to mám po celém těle, jo. A ještě jak mám maskáček, to je blbě vidět. Jo, prostě takový, kdyby jsem stejně někam mohl do trávy a někdo přišel, k mě pravděpodobně neuvidí. A nebo uvidí, ale v té chvíli by mu snad strvalo, až mě uvidí. Ale tak. Nevím, jestli jsem říkal, že budu rád, i když mě začnete sledovat na Instagramu, moje jméno Instagramu vám připnu v popisku. Pokud jsem to říkal, tak se omlouvám. Propagaci toho Bohemia Force jsem taky říkal. Takže, pardon, pustil jsem vás. Sorry. Mrznou mi ruce. Tak. By the way, doporučuji, pokud máte rádi jako lovení a takový ty věci, přírodu, doporučuji na Steamu si stáhnout hru The Hunter. Je to hra, kde vlastně lovíte, jo, můžete si do toho koupit různý DLCčka. Pro ty, co neví, co jsou DLCčka, tak je to vylepšení té hry. Jo, můžete si koupit 4kolku, psa, ale jako za reální peníze. Koupíte si tam různý mapy, jo. Můžete si koupovat zbraně, různý vylepšení. Takže tak. Jak jsem říkal minule, budu rád, když tohohle videa bude nějaký ohlas. Jsem rád, že vás jako pravděpodobně teda ten typ contentu baví. Jak jsem říkal minulý video, budou tady jarní videa. Snad, jako pravděpodobně ano. Ale co někdy příště. No. Kurva. Takže já jsem rád, že tady se mnou jste, že jako asi pravděpodobně se vám to líbí. Mějte se hezky. Čus.